vítám vás u dalšího videa. Dneska jsem tady u mého kamaráda, s mým kamarádem tady je. Tady jsem. To video, už jste to určitě viděli u třeba, já nevím, Hogiho. Hogi to natáčel. A je to challenge, nikdy jsem nedělal, nikdy jsem nedělala. Že jo? Jak to Marek, jo? No, jak jsem už říkal. No, tak prostě je to, že prostě budeme pokládat si otázky, třeba nikdy jsem nepil alkohol a ten, kdo ho pil, se musí napít. OK. Tak myslím, že můžeme začít. Pohoda. Tak pojď. Pojď si to ručit pití. Já mám začít. Oba dva vidí. Tak třeba, já nevím. Tak začni. Byl jsi někdo mlíko? To je dost byla otázka. No. Dostal jsi třeba k Vánocu někdy tablet? Ty ne? On dostal tablet, ale ne k Vánocům, OK? Dostal jsi někdy k Vánocům počítač? Ještě počkej, drž mi to. Kdybyste chtěl vědět, jak vypadá můj počítač, tak to vezmu a... Takhle, to chce vidět? Dělej! No už. Ne, to pár. Ty dám špatný kameru. Prdel! Že mám tak trochu už vytej. Jinak je to kvůli tomu, že natáčíme s tabletu. Nemáme žádnou kameru, nejsme tak nobl, že Ano. Tak můžeme pokračovat. Počkej, já jsem se ptal do žádnou, ne, tak to naposled do žádnou, tak já jsem tam. Okay. Dostal jsi někdy k Vánocům Lego? Až tolikrát. Co? Jo. Měl jsi někdy počítač? No. Fakt? Tak to myslím, že jsem běžel. Jo. Tak já jsem měl počítač. Byla tam bude. No, ale teďka nemáte ani jeden, no tak to je. To je problém. No, Jste ale viděli viděli ten tablet. Vy jste Tak jo. viděli teďka, tak jsme byli včera, jsme byli to Na zápas. na zápase hokeju, mistrovství Já bych světa. si má. Buď moc Světa. Mám tady čapku ještě. No tak třeba... Umíš jezdit na kole? Myslím. No. Měl někdo někdy doma plakát. Otázka. Blbý, já vím. A já si tady nevím, Vyhrávám. ukáž? Ne. Aha. Jinak. Nevadí. Jenom, že ten kozel mám být doma tankovat. Možná ten zvuk, ale... Ne, možná to dobře potřebuje. Tak můžeme. Hej, co děláš? A ještě jsem já neřekl otázku. Jel jsi na 4kolce. Hej, co děláš, vlog? No, tak jako jak mám vyhránou. Tak? Pojď se. A říkám otázku. Nějakou dobrou otázku, prosím tě. Ne, měl jsi vyplagát. Já mám doma miliardy. Ne. Tak? Měl jsi někdy Lego Bionico? No to stačí jenom blokát. Poter se.
dostal jsem ostatní Lego, ale nikdy jsem nedostal, ty vole, ale nikdy jsem nedostal Lego Bananiku. OK, tak já. Ty vole. Jako fakt? Hej! Ne, ale kurva ani. Hej, tak já dám otázku. Bydlel jsem v paneláku. Vítěz! Tak já stejno, no. Takže, jestli se vám toto líbilo, okej. O co vlastně budeme hrát? Vím, o co jsme si zahráli. O tento nový mobil. A já vím, takže já ho dostanu. Jo? Mám krásný nový mobil, ano. Tak na ten mám ukážu. Se mi nerozbil. A jestli vám toto líbilo, jestli se vám líbilo toto video, tak tam dejte like nebo koment. A pokud se vám líbilo, a pokud se vám video nelíbilo, tak si nastavte. Naschle a na video u dalšího videa.